Těm předvolebním průzkumům SPD má něco kolem 10% v těch průzkumech, někde lehce nad, někde lehce pod. To by byl výsledek, se kterým by bylo SPD spokojeno. Tak já bych byl spokojen s výsledkem, kdybychom měli lepší volební výsledek, než jsme měli v posledních volbách do sněmovny 2017. Tam jsme měli necelých 11%, takže jakýkoliv lepší výsledek bude určitě úspěchem. A samozřejmě naším cílem je být součástí vlády, abychom mohli naplno prosazovat program a abychom měli zásadní vliv na to směřování České republiky v souladu s naším politickým programem, který jsme slíbili voličům a který chceme stejně jako dosud neochvějně a pevně plnit. Pane Okamuro, vy jste v opozici už 8 let. Vy jste dlouhodobě mluvil o tom, že se ukazuje, že český systém je zaměřený tak, že jediný, kdo může něco prosadit, je vláda. A že to je také to, co vás stále nutí a žene do vlády. Nicméně vy se proti některým stranám poměrně výrazně vymezujete. V případě hnutí ANO jste tak výrazné vymezení nikdy nedal. Dá se to číst tak z těch vašich vyjádření, že jste ochotný jít po volbách do koalice i s hnutím ANO, byť bez Andreje Babiše, jak jste už mnohokrát zmínil? Tak my se vymezujeme programově, samozřejmě. Programově se vymezujeme a vysvětlujeme rozdíly mezi programem SPD a i hnutím ANO. Dám konkrétní příklad. Hnutí ANO prosadilo nouzový stav, prosadilo pandemickou pohotovost, prosazuje tady omezení práv a svobod občanů. Naopak SPD je v podstatě jedinou stranou v parlamentu, která hlasovala proti pandemické pohotovosti. Chceme, aby se uznávaly protilátky, chceme, aby děti šly do škol bez podmínek, bez omezení, bez nošení roušek. Tohle to všechno říkáme v těch zásadních věcech. Stejně tak Andrej Babiš je pro členství v Evropské unii a podporuje Evropskou unii. My chceme referendum. Andrej Babiš odmítá referendum. No ale, to znamená, těch rozdílů je obrovské. No ale toto jsou přece body, které asi nesnesou kompromisu. To je buď tak, nebo tak. Buď budeme součástí Evropské unie, nebo nebudeme součástí Evropské unie. Buď půjdou děti do školy, buď budou uznány protilátky, nebo ne. Tam těžko budete hledat kompromis. Takže myslíte si, že je slučitelný program SPD s programem hnutí ANO? Takže já jsem reagoval na to, že jste říkala, že se proti hnutí ANO nevymezujeme, ale my to děláme jinak, než to dělá koalice Spolu a Piráti, kteří neustále jenom útočí a hádají se. My neútočíme, my se nehádáme, my věcně argumentujeme a vysvětlujeme, proč program SPD je rozumnější a lepší. To znamená jinak, co se týče spolupráce, hnutí SPD bude spolupracovat a jednat hlavně. My budeme jednat po volbách podle toho, jak rozhodnou voliči. Budeme jednat se všemi stranami o možnostech prosazování programu SPD. Já chci prosadit program, to jsem slíbil voličům a proto nás voliči také volí. Takže budeme jednat i s hnutím ANO. Nicméně neumím si představit jako premiéra Andreje Babiše, protože v současné době mu ta podpora klesla vlády už na 20% a samozřejmě asi by bylo lepší z mého pohledu, kdyby v takovém případě, kdyby hnutí ANO vyhrálo volby, byl rozhodně premiérem někdo jiný a někdo, kdo důvěru občanů dokáže mít. Takže to si myslím, že je určitě důležité a tou kruciální podmínkou pro nás je tou zásadní, aby tady bylo to referendum, které by umožnilo mimo jiné ten zákon o referendu, který by umožnil i referendum o vystoupení z Evropské unie, protože si myslím, že sami občané by měli mít právo rozhodnout o své budoucnosti. A já osobně bych takové referendum hlasoval pro vystoupení. To je známé, ano, to je téma, které opakujete a za kterým si SPD stojí, pane Šlachta. Pane Okamuro, předseda Starostů a nezávislých Vít Rakušan říká, že vám chce Andrej Babiš přebrat voliče. Mimo jiné tím, jak se v posledních týdnech vyjadřuje o migraci. Máte stejný pocit, loví ve stejných voličských vodách? Tak všimněte si, že ty parlamentní strany, kromě SPD, se neustále v poslední době mezi sebou hádají a přehadují. SPD se do těchto jejich hádek nezapojuje, protože my chceme pracovat pro občany a máme tady spoustu zákonů z pera SPD. Co se týče té migrace, tak já myslím, že na to už voliči nemůžou Andrej Babišovi skočit, protože jenom připomenu dvě věci, že europoslanci za hnutí ANO v Evropském parlamentu hlasovali pro přijímání migrantů z Afriky. No takže tady je to úplně jasné. A také vláda Andreje Babiše spolu s ČSSD, s podporou KSČM, každoročně financuje obrovskými prostředky. Teď dokonce nejvyšší kontrolní úřad při letošním zjištění zjistil, že vláda financuje až miliardou ročně, slyšíte dobře, 800 milionů korun ročně,
pro imigrační aktivity a dokonce i pro imigrační neziskové organizace v České republice, které podporují migraci do České republiky. Budu konkrétní. Je to například Organizace pro pomoc uprchlíkům, kterou vede jakýsi pan Rozumek. To znamená, vláda Andrej Babiš reálně přijímá migranty, podporuje migraci. Podporuje migraci do Evropy a jak je stylem Andreje Babiše, tak pouze před volbami se snaží obalamutit část občanů a spoléhá na to, že se občané o to nezajímají. Ale já myslím, že občané o tom už přehled mají. Prostě hnutí ANO je probruselská strana, která podporuje politiku Evropské unie a tak to je potřeba se na to dívat. A bylo by, myslím, že i velice nebezpečné, kdyby občané tyto informace neměli, protože potom se může stát, že u vlády bude hnutí ANO s Piráty a například s koalicí Spolu, které už otevřeně řekly, že chtějí přijímat migranty a chtějí přijímat dokonce i euro. A to je a SPD je v těchto bodech zásadně proti a uděláme všechno pro to, aby se do České republiky ani jeden migrant nepřijmul, aby se nepřijalo euro. My jsme zásadně proto, aby tady zůstala česká koruna. Pane Okamuro, ještě jedna otázka na vás, když jsme mluvili o té migraci. Předsedkyně TOP 09 Markéta Pekarová Adamová prohlásila, že by přijala část migrantů a začala by dětmi. Pokud by se třeba to přijímání migrantů týkalo opravdu jenom dětí, to je něco, na co by SPD byla ochotná třeba v rámci nějakých kompromisů v rámci koalice kývnout? Tak já bych doplnil ještě vyjádření paní Pekarové, lídrině koalice Spolu. Ona řekla nejprve začít dětmi a pak pokračovat těmi dalšími migranty. Pro SPD je to absolutně nepřijatelné. My prosazujeme nulovou toleranci nelegální migrace a zákaz propagace islámu v České republice. Ještě bych krátce reagoval na pana Šlachtu. Ano, to je právě ten klíčový rozdíl programu, jeden z několika klíčových rozdílů, na které se i mě ptají občané a určitě i pana Šlachty, jaký je rozdíl mezi SPD a přísahou. A je to přesně ten postoj k Evropské unii, kdy pan Šlachta říkal v tom rozhovoru pro Seznam zprávy, že nechce žádné referendum, žádný czexit. A tady je, myslím, opravdu ten kruciální rozdíl, že SPD prosazuje přímou demokracii, prosazujeme zákon referendu a jsme opravdu silně euroskeptickou stranou a myslíme si, že vystoupení se EU České republice pomohlo. Samozřejmě jenom bych doplnil, že my chceme spolupráci suverénních svobodných států při zachování volného pohybu osob, zboží, služeb a peněz. Takže nikdo nemusí mít strach, že by nemohl pracovat v Německu, nikdo nemusí mít strach, že by odtud odcházely nějaké firmy nebo že by jsme nemohli cestovat. To všechno by zůstalo, je to ten návrat před tu Maastrichtskou a Lisabonskou smlouvu. Nicméně přesto všechno určitě platí to, co říkám, že se všemi stranami, které nejsou zkompromitované a které nemají extremistické názory jako Piráti, kteří chtějí prostě ve velkém přijímat migranty, rozumím, pane, samozřejmě rádi. To říkáte dlouhodobě, prezidentská kandidatura vás obou. O obou se uvažovalo, o obou se ve veřejném prostoru mluví. Pane Okamuro, opravdu jednoslovně, tak, prosím. Tak znovu opakuji, SPD má program referendum a vystoupení z Evropské unie. Prezidentská kandidatura mě zajímá pouze. A co se týče prezidentské kampaně, já se plně soustředím na volby do sněmovny a nic jiného v hlavě nemám.